Bobrová. Jedná se o téměř zaniklý hrad nad stejnou vsí. O hradu jako takovém se žádný záznam nedochoval. O jeho okolí se však prameny zmiňují. Roku 1283 se po Bobrové píše manžel Elišky z rodu pánů ze Švábenic. V první polovině 14. století se hrad stal součástí keramické manufaktury, ale to již pouze živořil na pokraji zkázy. Nakonec Bobrovou nahradil novodobý hrad v Křižanově. Hrad se rozkládá na ploše 45x30 metrů a měl zaoblené nároží. Celý hrad obklopoval hradní příkop 20 metrů široký. Na celém areálu se dnes nalézají pouze terénní nerovnosti, protože hrad byl z větší části vystavěn ze dřeva.